Filipe, začnu u tvé individuální stránky. Dneska si dokázal dvakrát skórovat. Jak jsi celkově spokojený se svými výkony? Myslím si, že výkony jako takový nemůžu soudit podle toho, kolik dám gólu nebo bodu, ale podle toho, jakou práci udělám pro tým, a to se taky odvíjí. A ještě zůstanu pořád u těch branek. Měl jsi v hlavě třeba dneska nějaký myšlenky na hat-trick? Samozřejmě tam padly, snažil jsem se, aby to tam proklouzlo, ale nedá se nic dělat, nepadlo, ale nic se neděje, vyhráli jsme, máme matchball a důležité je, že máme dva body. A jak je důležité pro vás, že si v koncovce právě dokážete pomoct i střelbou od vás, od beků? Tak určitě je to výhoda, že beci dokážou skórovat, podpoří to jejich mentalitu a myslím si, že je úplně jedno, kdo dá gól. A je to pokyn nějaký od trenérů, abyste to právě z beka házeli víc na bránu? Určitě máme nějaký signály, máme z toho házet útočníci nahoru, spát všechno na bránu, protože není ranky, není branky, že jo. Teď už se přesunu víc k tomu druhému zápasu. Co bylo v něm jiné oproti tomu včerejšímu? Myslím si, že určitě tam hrál faktor štěstí, únava a to, že nám to tam prostě napadalo. A druhý duel byl zároveň taky o poznání vyhrocenější. Jak to vidíš ty? Tak určitě byla vidět frustrace ze strany Vsetína. Trenér nám říkal, že se máme udržet. Zvládli jsme to, naštěstí nepadly žádný velký tresty, takže si myslím, že to dopadlo dobře. A soupeř se minimálně v úvodu oproti včerejšku výsledkově držel, ale potom ty tři rychlé branky, ty vám asi vlili krev do žil. Určitě. V závěru zápasu jste nakonec ještě ale bohužel inkasovali, jak moc mrzí, že jste ještě v playoff nedokázali udržet nulu vzadu. Tak určitě to škoda pro golmany, taky je to pozvedne mentálně a... Teď v tom druhém zápase si hrál v obrané dvojici s Tomášem Joklem. Ten hrál předtím spíš v útoku. Můžeš prozradit, co za touhletou změnou stálo? Maturity a nemoce, ale s Jokli jsem hrál od začátku celou sezónu de facto, takže si rozumíme, víme o sobě a bylo to hezký, že jsme se zase mohli takhle v playoff sejít spolu v beku. A jak podle tebe fungovala vaše spolupráce? Skvěle. Co bude pro vás nejdůležitější, abyste dokázali úspěšně navázat příště na ledě soupeře? Tak určitě pokora, snaha a vytrvalost.